červenci před celozávodní odstávkou bylo v nošovické automobilce Hyundai vyrobeno 18 900 aut. I tentokrát tak továrna překonala stanovený plán. Téměř tři čtvrtiny produkce tvořil model Tucson, zbytek připadal na modely i30, Kona Electric a i30N. V červenci byla také na programu předsériová výroba nové Kony Electric. Z výrobních linek vyjeli 200 těchto aut. Na vývoji nové generace elektromobilu se podíleli také odborníci z Nošovic.